Tomáš Cihlář, kapitán, možná nejpovolenější, aby zhodnotil nejenom ten dnešní zápas, ale i tu první polovinu sezóny, protože máme za sebou 15 zápasů. Tomáši, pojďme se nejprve věnovat tomu dnešnímu zápasu. Z čeho máš nejvíc radost, kromě těch 3 bodů, které jsme získali? To největší radost důležitý z toho, že jsme prostě se dokázali zase zvednout a otočit zápas, který se pro nás od začátku vyvíjel špatně. Dneska jsme se vlastně brzo inkasovali gol. Ale měli jsme, když to vezmu celý zápas, převahu, že to řeknu blbě, jak oni jenom odkopávali balony na náhodu, si se něco ujme. Takže herně si myslím, že jsme byli lepší a chtěli jsme to otočit, což se podařilo. V první půli jsme, jak říkáš, těch šancí měli také hodně. Klidně jsme mohli vést třeba 4-1 po prvním poločase. Nepodařily se ty šance proměnit? Ve druhém poločase ano. Bylo to třeba i díky střídajícím hráčům, nebo se něco dělo v kabině o přestávce? Tak o přestávce byl tam vítr, že jo, to je po tom prvním poločase jasný. Ale ty šance, že jo, prostě tu první půlka, tam byly nějaký závary. A spíš je to taky tečovaný, že jo, se tam odráží a nebylo to štěstí, že se to zrovna odrazilo k nám nebo takhle. A v té druhé půlce tam už to bylo vypracovaný, tam už prostě jsme ten tlak zúročili a zase tomu chybělo přidat další góly, no. Hosté pak vystřídali, měli tam na hrotu vysoké hráče. Vy třeba v obraně, ty David Helísek, Jarda Svozil, nejste až tak vysoké postavy, bylo to těžké je ubránit? To vždycky to je těžké, když tam jsou takhle vysocí hráči, že prostě nějaký ten handicap tam máme, ale snažili jsme se to nějak uhrát a podařilo se to. No. Co se dá dělat proti tak vysokým hráčům, když pán Bůh nenadělil centimetry? Skákat do těla, no. Takže nakonec jsme získali 3 body, jsme tedy po 15 kolech na 6. místě. Je tam spokojenost? Určitě ne, chtěli jsme víc, že je to nějaký ty zápasy, prostě, které se nám vůbec nevydařily. Jak herně, tak výsledkově. Zase byly zápasy, které jsme hráli výborně a že jo, prohráli jsme 1-0, nebo výsledek nepřišel. Ale není vlastně, že jsme 6, no takhle, prostě musíme jít dál a chtít být co nejvíc. Jsi zmiňoval ty, které se nepovedly, jsou to ty v Ústí nad Labem a ve Varnsdorfu, nebo ještě nějaký? Asi nejvíc tady tyhle, no. A který naopak se nám nejvíc povedl, pokud dokážeš takhle zapátrat v paměti za těch 15 zápasů? Když to vezmu, asi nejvíc ten Žižkov, že jo, tam vlastně tam jsme celou dobu tlačili, měli jsme nějaký šance ještě víc, jak tady, který jsme nepoměnili. Oni ze dvou vlastně střel na bránu, takhle, tak dali 2 góly a vyhráli. Ten podzim ale pro vás soutěžně nekončí, protože příště hrajete ještě jeden zápas v Hradci Králové. Můžete být nad ním o více bodů, než teď jenom o ty 3, ale Hradec tady vyhrál naposledy. Bude větším favoritem i proto, že tady vyhrál, nebo můžeme být favority i my tam můžeme vyhrát? Pak favoriti budou určitě oni, že jo, protože hrajou doma nebo takhle, ale tady vlastně vyhráli jenom díky tomu, že my jsme udělali 3 hrubé chyby, který jsme vlastně hnedka dostali gol. Ale my se na ně připravíme a určitě tam nepojedeme s tím, že chceme prohrát. Chceme tam získat 3 body a posunout se zase vejš. Ty chyby a ty góly s Hradcem jsme dostali hlavně po standardkách, takže to bude asi to nejdůležitější, vyvarovat se jich. Vyvarovat to, že jo, to si můžeme říkat, jestli se vyvarujeme, ale vždycky prostě nějaký ten faul nebo něco sem, ale když už nějaká nastane, tak prostě to odvrátí ten balon. No. Aspoň do souboje a ne, nespolíhat se jeden na druhý. Měli jste šanci se dneska dívat na televizi, když hrál Hradec v Opavě? Jo, měli jsme vlastně trénink tak, aby to vyšlo, takže jsme to sledovali. Takže jste se poučili. Uvidíme. Děkuju.